pěvnice startujících se pomalu začíná řadit ze startovní automobil s jedničkou Alexi Dešární, dvojku má Kizareus Craig, Gaudí Bokotiv Scoreboy, favorizovaný Dark Look a Uno až do Osmos jako jediný z druhé řady. S Pavlem Málo krátce po startu se ujal vedení Memoriálu Jiřího Schindlera na 2180 metrů. Na druhém místě je v Kizareus Craig, je tam také po bariéře jdoucí Elixir Dešárný, vedle něj Kizareus Craig, na dalších pozicích Uno až do Osmos, Tip Sportboy a pole zatím uzavírá favorizovaný Dark Look. Takto kompaktní šestičlenné pole vbíhá poprvé na protilehlou rovinku za vedení Gaudí Boka, sedmiletého hnědáka ze stáje Vávra, Chropině 2, Jojsulce Pavel Vávra. Na druhém místě je to Kizareus Craig, na třetím je to Elixir Dešárný, pomalu si zlepšuje pozici dárku, který je teď ve druhé či třetí stopě za Uno až do Osmos, na bariéře je Tip Sportboy s Jaromírem Kotáskem. A stále vidíme sevřené šestičlenné pole, které mu chybí k cílovému mezníku zhruba 1300 metrů. Gaudí Boko vedle něho, Kizareus Craig, dále Elixir Dešárný, Uno až do Osmos, Tip Sportboy a Dark Look s Nikolou Wolfem zatím na poslední pozici. Můj ztrácí asi tři délky, ale to bude jenom přechodný stav. Startovní číslo 1 byl právě diskvalifikován Elixir Dešárný. Kilometr před cílem jsou na vedoucích pozicích Gaudí Boko a Kizareus Craig, na třetím místě Elixir Dešárný, čtvrtý Tip Sportboy a pátý Dark Look. Koní zbývá k cílovému mezníku zhruba 850 metrů a na čele je to vyrovnaná dvojice Gaudí Boko a Kizareus Craig. Uno až do Osmos ztrácí zhruba 5 délek. Dále je to Tip Sportboy a Dark Look už si začíná zlepšovat svou pozici. 600 metrů před cílem Kizareus Craig s Davidem Dobrovolným už po délku předu před Gaudí Bokem, kterého Pavel Vávra mocně opízí Uno až do Osmos s Veronikou Porošovou. Na třetím místě blíží se Gaudí Bokovi, ale zlepšuje si pozici rovněž Dark Look s Nikolou Wolfem. Poslední platný účastník je Tip Sportboy. Kizareus Craig ovšem se dostal vedení, má 4 délky k dobru, Uno až do Osmos, ale teď se na něj dotahuje také Dark Look s Nikolou Wolfem. Takže uvidíme posledních 250 metrů do toho, jestli Kizareus Craig s Davidem Dobrovolným Dark, favorizovaný Dark Look, ale Dark Look má velmi dobrou koncovku, uvidíme. Kizareus Craig moc je pozuzován na svým fanoušky nebo Dark Look. Vypadá to na Dark Look a Uno až do Osmos ho rozdívala Veronika Porčová. Dark Look, Uno až do Osmos, třetí Kizareus Craig, dále to Gaudí Boko a Tip Sportboy pátý. Protože Elixir Dešárný, který proběhl jako čtvrtý, byl již v průběhu dostihu diskvalifikován pro nadměrné cválání. Takže favorizovaný Dark Look s Mikolou Wolfem splnil roli favorita a v pátém letošním startu podruhé zvítězil.